Vítám vás na dalším zastavení na cestě z deprese, ve kterém se pokusím vás potěšit zpěvem, protože to občas dělám sám, že pomocí zpěvu zvyšuju svoji letovou hladinu. Tak teď budu chvilku zpívat vám, abyste si ji mohli zkusit pozvednout se mnou. Napřed se rozespívám dlouhým om, které, když to půjde, tak postupně přejde v alikvotní om, ve kterém budu trénovat alikvotní tóny. A ze začátku to bude drsný, protože nejsem vůbec rozespívaný, takže se budu rozespívávat v tom procesu. Tak vám přeju příjemný poslech. Om zpívám tak, že si ho rozkládám na tři části A, U, M. To zpívám to na jeden zátah, ale A zní v břiše, takhle, U zní v hrudi a M zní v hlavě. Jo? V tom U, když to mám v hrudi, tak můžu trénovat alikvotní tóny, až to trošku rozezvučím. Tak vám přeju příjemný poslech. Ah.
Teď už jsem trochu rozespívaný a teď se vrátím ke svým bhaktickým kořenům. Kdysi dávno jsem zpíval často bhajany, kirtany a takovéhle věci s Jiřím Mazánkem na joginských táborech a tam jsem tomu přišel na chuť. Pak bylo dlouhý období, kdy to byla jediná moje duchovní praxe, protože jsem prakticky nic jiného nebyl schopen vykonávat. Jo. A mám takovou bhaktickou vzpomínku. Když jsem se rozváděl poprvé, tak jsem se musel vystěhovat z bytu, který patřil mojí ženě. A byl jsem úplně v prdeli. Jo? Prostě jsem vůbec nevěděl, co budu dělat, nevěděl jsem, kde budu bydlet. Tak tehdy, jak jsem měl takové bhaktické období, tak jsem si koupil Ganéšu, což je hinduistické božstvo hojnosti. A Ganéša slouží k tomu, aby obstarával to, co člověk potřebuje. Tak já jsem si koupil takovýhle Ganéšu z hezkého vzácného dřeva. Stalo to tehdy spoustu peněz. Takovýhle krasavec. Jo, to je prosím Ganéša. Všimněte si, že to je tlustý člověk se sloní hlavou. K tomu se váže historka, kterou tady vyprávět nebudu, jak přišel k té sloní hlavě, ale je hodnej a přeje lidem hojnost. Je to bůh hojnosti. Jo, a tohle Ganéšu jsem začal pravidelně uctívat a zpíval jsem mu a prosil jsem ho, ať mi sežene byt. No, on mi ho sehnal. A bydlím tady doteď v tom bytě a je to tady moc pěkný. Takže to beru i zpětně jako poděkování Ganéšovi. Budu zpívat mantru, která oslavuje Ganéšovo jméno. Ganéša šaranam, šaranam Ganéša.
Ganesha sharanam sharanam Ganesha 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 Přeju vám všechno dobrý a hezký, zejména hodně lásky ve všech podobách.